Čaute lidi, dneska uděláme strašně velký průzkum, kolik lidí mi dali like. Prostě mám na Instagramu Emil Křiž 50 tisíc lajků a vy mi tady nic nedáte. Jsem známý hokejista a se mi dáte Emil Křiž Opava. Zaháce slizem Opava. Tam jsem, všude. Tam je moje roky, kdy jsem se narodil, všechno. Ale prostě vy mi nedáte lajky. Teďka kdo mi dá like? A tohle moje video na všechny moje kanál. Do týdnu budu mít 10 lajků. Já vám dám těch 1000 korun, ale už jsem fakt nazlobený. Jsem strašně dobrý hokejista. Vy mě vůbec nechápete. To nechápu. Ale stejně! Dáte la a.